Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. No hurá, nadešel den, kdy máme konečně sklizeň. Pozor, ale nemá přijít náhodou, ano, má přijít náhodou. Počkej, tohle to už je... To se nedá použít tohle. Item is another... Jo, ne, jako, jo, píš, já jsem myslel, že mám otevřený jenom sklad, já mám otevřený bastion. Jeden je nemocný, jak to, že onemocnil jeden? Máme slabší sílu, do prčic. Počkej, možná, když jim tam pošleme... Kdybychom jim tam poslali rovnou to jídlo... A medicínu. Asi nepomůže, co? Počkej, kde máme tohle joudu? Ten je úplně totálně znaven. Pojď sem ty. Ty jsi taky totálně znaven. Ty jsi dobře na tom. Ok, pojď sem. A pojď jim tam poslat jedno, dvě jídla. A medicínu. Tak, běž to tam poslat. Výborně, ty jsi znaven, ale pojď mi sebrat to jídlo možná. Ne, pojď se napít, protože... Pojď se napít, protože když se nenapiješ, tak budeš totál v háji. Hugo, ne, pojď sem, pojď sbírat. A nedostaneš se rychle pak do krytu, když bude útok na nás. Ty pojď vařit, holka. Ty pojď dříví dělat. Hele, dvě vody, málo, sakryš. Ok, ty pojď sem, Hugo, ne. Máme maso nějaký? My nemáme vůbec maso do prčic. Vajíčka, no tak udělej vajíčka. To je katastrofa. Tři zeleniny, to je dobrý, ne? Tři zeleniny. Tak, dáme tam zase pěstovat zeleninu. Tři vody na to potřebuji. Ty, já mám málo vody. Já mám strašně málo vody. Budeme možná muset jít obchodovat. Jestli má ten kotlík, já jsem si nevšiml, jestli má kotlík. Možná ho musím, počkej, možná já ho musím vyrobit. Oh no. Možná já ho musím vyrobit, kotlík. Já mu můžu použít i... Já můžu použít i špinavou vodu. Ta špinavá voda bude mít efekt jako... Taky, protože tady píšou, že špinavá voda má, může způsobit otravu, ale může způsobit otravu, i když ji použiju k pěstování. Ok. Inefficient materials? Co je na tom inefficient? Možná ta špinavá voda je inefficient? Jak může být použití čisté vody inefficient? Možná právě na to pěstování chcete použít tu špinavou vodu, protože tím zalívá. Že by? Tyjo, a teďka otázka, mám to nechat bejt a příští den to až zasadit. S tím, že aspoň nevyužiju pitnou vodu, ale použiju tu špinavou. Asi jo, asi to necháme zatím bejt, hele. Tak, tradá, nazdar, bazar. Ty mi dělej topný dřevo. Ty pojď sem. Pojď se mi podívat sem. Mikeli, no, ty musíte jít jíst. Tak, co tady můžeme stavět? Já bych docela rád postavil ještě tenhle ten kolektor na tu vodu, ale na to potřebujeme látku. A látku určitě uděláme z tohohle, ale to bude drahý. A to je tady určitě, myslím, že v tom workbenchi, ale to bude drahý jako svínka. Tady to není. OK, louč budeme potřebovat, ale to budeme rozhodně potřebovat, takže to udělej. A bitva probíhá, počkej, kde jsme, tady jsme, pojď se schovat rychle, tak, do prčic, pojď sem, zkus mi udělat ještě tohle, a ty se pojď najíst, protože pak budeš rychleji zvařit, když se teďka najíš, ne, tak, ne, ty zvukový efekty, ne, potřebujeme vody spousta, tu bláho, máme den 14, no, jsme se dostali docela daleko, ale obávám se, že začíná to být poměrně těžké. Pojď zvířata vybrat. Nakrmit asi pravděpodobně. Wow! Oh no! Oni házejí i otrávený zvířata. Wow. To jako, jasně, to byla taktika, že jo, ve středověku. Do studny se hodilo
nebo nejenom asi ve středověku, ale prostě dost otrava pitných zdrojů a tak dále, ale ty kráso. Počkej, tak to pojďme spálit, co nejdřív to jde. No jo, ale tím si vyplejtváme louče. Ach jo. Jsou nakrmený zvířátka, pojď vzít. Wow, ty letící krávy, tak to je masakr. Wow. To je teda hodně velký masakr. OK, ty jsi napapanej, ty si taky potřebuješ napapat. A... Ono se to bude postupně rozšiřovat, možná je zbytečný, no. Možná jako nemusím úplně teďka třeba to ještě dělat. Takže to je takhle, pod sem. Tady můžeme udělat ten fodr pro ty zvířata, výbordelně. A ty pod sem. A ty... Tady můžeme sušit tu zeleninu, no já nevím, jestli chci sušit zeleninu, hele. Rozhodně chci sušit tohle na ty vlákna. Zeleninu jako tak nějak spotřebujeme. Můžeme... Železo. Máme dvě železa, to je dobrý, to zatím asi nepotřebuji. Tady si dělá kotlík, já to musím upgradeovat. OK, upgrade. OK, to jsme měli udělat dávno, kotlík. Dobře, výborně. Můžu dělat další dřevo asi? To dřevo na auto bude potřebovat toho hodně. Tak, ty to sušíš, to je výborný. Hele, bitva pokračuje, obránci bojovali statečně a nepřátelé utrpěli těžké ztráty, výbordelně. Tak. Asi pojď ty vlákna, ty potřebujeme. Protože z těch vláken, jo počkej, látku, ty můžu udělat látku. Tady to nebylo, že jo, ta látka. No, tady není, to máme upgradeovaný. Chtěl by to další louč. Tak, a ty, pojď se sem podívat, látka tady? Ne. Tady jsou jenom opravy. My můžeme meč, ale ten nemáme. Počkej, co potřebuji na upgrade tady? Cihly. Já cihly můžu vlastně pálit tady v tomhle, vypalovat, že jo? Ježiš, tohle je docela hodně potřeba, tahle budova. Tady můžu dělat látku. 3 na to potřebuju. Auč. OK, a co potřebuji na další pec, ale mimochodem? Co potřebuji na další pec? Tak, bitva. Výborně. Dokončena. Další pec. Jenom 8 toho. Ty vole, tak jo. Ty. Jdeme stavět. Sem. Pojď. Tak. Bitva. Ještě se bojuje? Jo, počkej, já jsem... Oh, ne, já mám 4 poškozený zbroje. Wow. Asi nemáme šípy máme. Wow, tak to dopadlo docela dobře, ta bitva, ale... Co potřebuji na zbroje? Ne, vlákna. Ach jo, tak opravuj. Máme další 2, no. Já nevím, jestli si dvě teda nechat... jestli si teda dvě jako nechat do zásoby, víte co? Tak, a podělat kotlík, ježišmarja, to je super. Pojďme dělat kotlík. A ten vykraftí hnedka, nebo to bude trvat? Aha, jasně, že to bude trvat, samozřejmě, jak jinak. Ten budeme potřebovat, víte na co? Ten budeme potřebovat na upgrade ohniště, abychom mohli převařit vodu, protože to budeme teďka možná potřebovat už. Mám 3 prken, nebo 3 prkna takhle, 3 prkna udělám. Mám 10 prken, to je moc prken, to je dost prken, 11 jen z těch, okej. Okay. Vidějte ještě jí, ten je unavený už, Flint. Mikkel je na tom jak mimochodem, tohle je Mikkel, že? Mikkel je na tom v pohodě, když má žízeň, ale to je dobrý, to přežije nějak. A, máme hlad, no vem si zeleninu, hele. Protože...
No. Lepší to nebude, kámo. Wow, achievement, fly you fools, co jsme udělali. Během boje, nebo během nepřátelského útoku, přemož, nebo měj větší sílu, než mají nepřátelé o tolik, že prchnou z bitvy. Wow. Jasné vítězství. Ne, 3 zranění a poškozený hradby. Ajajajaj. Ale zvedla se morálka, přišli jsme o štíty a zbroje, teda šípy a zbroje. Šípy můžeme dodat, to je v pohodě. Zbroje to bude horší teďka a tohle je těžký. Výbordelně. Tak, jak jsme na tom teda tady? Tady jsou zranění, 3 zranění vojáci. No, my můžeme udělat raz, 2 a 3. Tím pádem je vyléčíme, to je super. Jídlo, pití zatím musí zůstat takhle, to je mi líto. A šípy dodáme takhle. Tím pádem budeme hnedka o něco silnější. Paráda. Pošlete to? Pošli to Flinte? Ten je zraněný, Flint? Flint je zraněný. Oh. Jepa se to stalo. OK, tak ho, pojďme ho zabandážovat, to je docela blbý. Ty můžeš ještě vařit jídlo. Z těch smely vajíček. Smely egg. Dobrá, a ty pojď. A už nám bí. Super duper unaven. No jasně, spal mrtvoli, než rozšíří nemoc v hradu. No to je jasný, já se pokusím, ale bohužel... teďka aktuálně na to nemáme úplně sílu. Pojď sem kopnout, schválně, co to udělá, když jenom jako takhle započneme. Tak, konec. Výpordelně. Takže, Flint, jasně, spí v posteli, to musí. Ale, Mikkel, scavenge, jasný. Rose, enemy line. A oba Rose a Hugon enemy lines budou prozkoumávat, výborně. Flint, ten musí spát, ten je vyčerpán. Mikkel jde prozkoumávat, krása. Mikkeli, vem si pochodeň. Mikkeli, vem si pochodeň? Proč to si vem pochodeň? A vem si všechny cennosti. Ne, počkej, vem si všechny cennosti. Chce mít obchodovat teďka, když já nevím, co bychom vyobchodovali, to je to. Potřebujeme něco vyobchodovat. Já si ty cennosti chci nechat na něco, co opravdu budeme potřebovat. Tady to bude špatný, tady toho jako moc nevezmeme. Jo, mimochodem, oulala, to je ale ošklivé, jakmile na vás narazí ty stráže, tak oni už si dávají pozor, vidíte to oko, taky to jako přivřený, tady je zavřený oko, protože nás tady nikdy neobjevili, v téhle části, ale tady jsme proběhli, tady nás taky zahlídli. Zajímavé, já přemýšlím teďka, tady by bylo dobrý se dostat. Já teďka přemýšlím, jestli teda jít sem, jestli obchodovat. Co je tady ještě, tady už toho moc není, ale... No, tady by bylo super se dostat, no musíme to projít asi nějak, já to zkusím projít, ty bláho. Cennosti si brát nebudeme, loučí si vezmeme, Star Scavenging, to bude masakr, Reconnaissance, máme Achievement. Co to je za Achievement mimochodem? Počkej, co to je za Achievement? Pošli alespoň 2 postavy pro zkoumat nepřátelské linie v noci, jasně. Tak to jo. Běžíme, Mikkeli, musíme běžet a vezmeme tu špinavou vodu. Počkej, ale už... Take all. Uh-oh. Myslíte, že se tady schovám? Oh no. Já doufám, že jo. Zdá se, že ano.
Ta stráž, by mě zajímalo, co dělají ty stráže, že jakoby si dávají větší pozor, co to znamená, enemy patrols a intensified, jestli jsou intenzivnější, jakože jich je víc, to je možný, protože tahle stráž. Oh, Mikkel je nemocný, protože stál příliš blízko mrtvole, no pravda, je to tak, stačí stát blízko, projít je v pohodě, ale ty nestál zase tak blízko. Oh no. Takže ty, jakmile vás někde vyčíhnou, tak ty hlídky se zvětší. A věřím, že na tom ještě větším... Že na tom ještě větším režimu to už bude jako asi ne to. Už to asi nedáte úplně asi. Tady budu potřebovat spíš lopatu nějakou, než cokoliv jinýho. Ale tady je truhla, to zkusíme prohledat. Klíč! Oh, what the fuck? Tady se zkusím schovat, protože... Wow. Oh no. Oh no. Tak to je masakr už. Tady se nedostanu. Ne, no, no, no. Tady to vypadá, že se musím prohrabat, tam byla lopata někde. Počkejte další... Ne, ne. Zruš to. What? To je rychlý moc. Dělej. Já musím pak, až půjdu pryč. Tak já musím jít po směru s nima. Oh, nice. To je slušný úlovek tohle. Tady by se šlo schovat možná v tom rohu někde, co? Mi přijde, že asi ano. No, schovka tu je. Yes. Tady budu potřebovat lopatu. Mhm. Loučím mi k ničemu. No, tady bych se možná neschoval. Oh, hezký. Oh no, ježišmarja, on už je tolik. Já jsem si nevšiml. Dvě stráže tam jsou. Ty kráso, tak to je... To budeme muset možná se rozeběhnout, ale... Jsem byl moc blízko. Se dá dělat. Ne, už jsme... trh už je... Auč. Trh už je na tom špatně. Tady stráží. A tohle je taky špatný. Ty po mně jdou jak slepice po flusu. Tak nejenom, že jsme toho tolik nenašli, ale ještě jsme si tady zase zhoršili další situaci. Muž před tebou je sám kapitán Ermund. Velitel tvrze. Smutně se usmívá. Marisa, nebo možná to je Mariška spíš. Mariška je ve špatném stavu. Vysvětluje, jak blízká si byla s Galvikem. Svým mentorem. Na tom ale nezáleží. Boj pokračuje. A já jsem chtěl vidět na vlastní oči hrdiny, kteří drží mé vojáky naživu. A taky se ujistit, že máte nějak urovnaný priority. Prostě a jednoduše, kapitán vysvětlil, že musíte dělat
to nejlepší, nebo to, co je ve vašich silách, abyste vylepšili šance vojáků. Jedním způsobů je produkovat lepší, pro ně produkovat lepší zbraně. Riskantnějším způsobem je poskytovat těžší vybavení, jako jsou trebušety, nebo jako je trebušet. Avšak k vytvoření takové zbrani by bylo vyžadováno obrovské úsilí, stejně jako údržba takové zbraní. Jedna věc je jistá. Nemáte čas a suroviny dělat dobře obě věci na nás. Okay. Vedli jste si dobře, jen tak dál, řekl kapitán, jak se otočil a odešel. Jak se otočil k odchodu. Ale buďte si jistí, nebo něco takového. To nejhorší ještě přijde. Nepřátelé vědí, že jejich čas se krátí. Rozpoutají peklo, aby nás zlomili, ještě než dorazí pomoc. Je to hrozivé varování. Předehra skončila. Ta skutečná bitva právě začíná. Skvělý. Tak jo, byli jsme odhaleni. Nepřátelé odhalili naši přítomnost ve městě a zvednou své hlídky na několik dalších dnů. Musíme být více opatrní během noci. Oh, ok, takže pozor. Takže jakmile vás odhalí někde, co tam jsou 3 stupně pozornosti těch nepřátel, těch hlídek. První, kdy jsou tam běžné hlídky a neví o vás, nestarají se o vás a tak dále. Nebo starají se o vás, když na vás narazí, ale jako neví, že tam jste a nehledají vás přímo. Pak je, když vás už jednou objeví, tak následujících x dní mají zvýšenou pozornost, střední stupeň, žlutá barva a zvýšený hlídky. V podstatě jako téměř zdvojnásobený hlídky bych to tak viděl. Tím pádem ta zóna, ve které se to stalo, ve které vás odhalili a ve které je zvýšená ta obrana nebo to nebezpečí, je velmi nebezpečná pro vaše další působení a ideální by bylo, si myslím osobně, takovou zónu na pár dní vynechat, přeskočit jí a vrátit se k ní až o něco později. Co jsme měli udělat, bohužel jsem to neviděl, nebo jsem to zapomněl, nevím, jedno z toho, každopádně výsledek je stejný a teď už to víme, teď si to snad zapamatujeme a příště jdeme na molo zase. A já se potřebuji dostat jo tam dozadu, tam je další, tam jsou čerstvý zóny, ty bláho, no to tam se teďka nedostaneme, už vůbec, když je to tam červený, no. Hele, se začneme nový den. Nový den bude znamenat Mikela zabandážovat. Snad budeme mít na bandáže. Budeme mít kotlík možná už brzo. Budeme moct převařit vodu, pěstovat zeleninu zase. Ty vody je málo teďka. A jíst něco, no. Nebude to jednoduchý, bude to náročný. Každopádně pro dnešek je to všechno. Vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a já se budu jako vždy těšit zase někdy na příště. Tak čau.